Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den, ahoj, vítám vás u dnešního dílu Made in Brno. Do toho dnešního dílu přijali pozvání dvě dámy, Linda Seitlerová a Michaela Jelínková, které mají na starosti participativní rozpočet města Brna. Dáme na vás. S oběma dámami jsme si povídali o celém projektu, dáme na vás, taky o tom, jakým způsobem můžete přihlásit vaše nápady a projekty, o tom loňském ročníku, o tom, co nás čeká v roce 2024 a povídali jsme si i o některých projektech, které jim utkvěly v hlavách. Užijte si díl a pokud nás máte rádi, můžete nás sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Dámy a moc děkuju, že jste přijali moje pozvání do Mate in Brno. Vítejte. Děkuji za pozvání. Díky. A my máme za sebou ročník Dáme na vás 2023, teďka čerstvě vyhlášený. A hlasovalo v něm bezmála 18 000 lidí. A je to za vás hodně nebo málo? My jsme spokojení s výsledkem, protože se jedná o druhý nejúspěšnější ročník za historii participativního rozpočtu. A první nejúspěšnější byl v roce 2020, a hlasovalo přes 20 000 hlasujících. a Myslím si, že to bylo způsobeno trochu i COVIDem, protože lidi byli hodně na internetu. Já jsem se dívala na to, že to vlastně nemá zrůstající tendenci, ale že to tak jako různě kolísá. Přesně. Tak. A máte nějaké informace o tom, kdo hlasuje, co je k tomu motivuje, ty lidi? A informace o hlasujících nemáme, protože hlasování je anonymní. Uh -huh. Takže jediný, jediný způsob je, že nám dobrovolně vyplní anketu po odhlasování ale to se moc často neděje. Co tak máme zkušenost z veřejných setkání, tak je tam průřez s všemi věkovými skupinami. Chodí tam mladí lidé, kteří chtějí něco změnit v Brně, nebo rodiny s dětmi, kterým jde o to, aby zvítězili dětská hřiště. A chodí tam i starší občani, kteří chtějí nějaké projekty na lavičky nebo komunitní centra pro seniory. Mm -hmm. Ale asi by to mohlo být ještě víc, respektive pracujete nějak s tím číslem, jakože míříte na to, aby těch lidí hlasovalo čím dál tím víc, protože za mě je to skvělý, že vlastně můžu ovlivnit to, do čeho investuje moje město. A myslím si, že třeba nějaká část lidí o tom neví a třeba by rádi hlasovali. No My se každý, snažíme vlastně každým rokem co nejvíce zviditelnit, mm -hmm. ale Přijde nám, že taky ovlivněno typy projekty nebo těma projektama, které tam jsou. Vlastně. jo, a, a vlastně nějaké skupiny lidí, které jsou navázané na ty projekty. Uh -huh. jo, uh -huh. že nějaký, Když třeba mají projekt skauti, že dokážou zmobilizovat určitou skupinu lidí, jo, nebo nějaká skupinka rodičů s dětmi chtějí dětské hřiště, tak tu komunitu třeba v té městské části dokážou tak zmobilizovat, že vyhrají. Třeba pro mě vlastně minulý rok byl hrozná překvapení sauna. Jo? Což jsem vůbec jako nečekala, že takový projekt vyhraje. Je tam a teď mi připomeňte, kde to je ta sauna? V Juliánově. Juliánov. A to znamená, Uh, někdo prodá, podá, projekt a vlastně dokáže, uh, pokud je dostatečně šikovný, zmobilizovat, oslovit uh, tu zájmovou skupinu, tu komunitu kolem sebe, aby hlasovali. A pokud hlasují, tak vlastně uh, se ten projekt může umístit i přesto, že třeba není úplně, uh, úplně topový. Může být? Jo. Tak jo. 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 to fandíme Juliánovu, ať prostě, že super, ale máte zkušenost třeba z minulých ročníků, že se umístil projekt, který jste si říkali, tyjo, tak to není úplně jako... Mm, to tak to tak my vždycky na... na začátku si typujeme, jaké projekty, uh -huh. jako zhruba uh -huh. už jako uh -huh. tak nějak trošku typově víme a už i víme, jak některé komunity v některých městských částích fungují uh -huh. a že některé městské části opravdu mají silné komunity, ale... Ale na konci je to no. pak úplně jinak, protože vlastně to napínaví až do poslední minuty Hlasuje se do 30. a to 30. se to pořadí tak změní, že člověk vlastně vůbec neví. Dobrý, dobrý. Super, tak pojďme zpátky k tomu. K tomu 2023 ročníku, který teďka teda má, zná své vítěze, ty, který prostě uspěli. Zmiňovali jsme saunu, co tam ještě je? Na prvním místě byla naučná stezka svatého Antoníčka Aha. v Brně Sever, druhá sauna Juliánov, třetí bylo hřiště na na lesné. A mezi dalšími vítěznými projekty bylo například oprava cyklostezky Žabiny Komín Bistrlc, nebo hřiště na Vinohradech, hřiště na Kopanou v Žebětíně. A revitalizace pamtreku pam, pam, pod pekárnou v Bistrci. Aha. Co s projektem projektem teďka dál? Oni vyhráli, jak to teďka pokračuje? A teď vlastně to přebírá už naše druhé oddělení, což je oddělení realizace paroprojektu, to má dva investiční manažery a vlastně teďka bude, musí projít zastupitelstvem rozpočtové opatření, kdy vlastně nám dají peníze do rozpočtu na tyto projekty a pak se začne s realizací. Ale vlastně už teď se domluvají výrobní výbory, vlastně jakoby domluvit finální podobu projektu. Mm -hmm. A kdo ty projekty může podat všeobecně? Obyvatele města Brna starší 15 let, kteří v Brně buď bydlí, nebo nějakým způsobem se pohybují, studují, pracují. Uhum. A jaký musí mít náležitosti ten projekt? Musí splňovat zásady participativního rozpočtu, to znamená, že musí být, na, musí být veřejně prospišný, a musí být na majetku města Brna nebo městských společností, a musí se vejít do rozpočtu pěti milionů korun, nesmí být v kolizi s žádným jiným záměrem města. A... Co tam máme dál? Nesmí to být žádný projekt regulativního charakteru, takže to je nějaká omezení. Která... Dobře, a tak jestli nás teďka poslouchá nějaká 16letá holčička mm -hmm. která tohle zvládne přečíst, zváne něco napsat a tak to tam podá. Já jsem se dívala, že tam není ani jako nějaká kuchařka na to, jak to má vypadat, že prostě je to jedno, někdo to propracuje víc do detailů, někdo tam k toho má video, někdo to má jenom popsáno. To je prostě čistě na tom, mm -hmm. na tom kdo to podává. Přesně tak, tam vlastně ten projekt musí splňovat nějaký základní parametry, mm -hmm. jako je název projektu, nějaký stručný popis, mm -hmm. stručný návrh rozpočtu. To je samozřejmě na každém někdo tam napíše realizace projektu jeden kus a částka Aha. a někdo to tam položkově, lavička typu A, B, stojí 2759 korun, našel jsem to v e-shopu, <laughs> takže je to různé. A s tím, že tam ještě dají vlastně umístění projektu a snažíme se by ten formulář nebo vlastně ta aplikace, kdy, aplikace kde se to vyplně bylo co nejjednodušší a pak, když je potřeba vlastně něco doplnit, upravit, tak už potom komunikujeme s tím navrhovatelem a to Aha. celé v procesu. Každopádně, moje domněnka je, že ne všechny ty projekty, které se tam zadají, které tam někdo napíše, tak se dostanou potom do toho hlasování. Je tam nějaké síto, kterým to prochází? Mm -hmm. Prochází to v prvotním posouzením. U nás na odboru participace, kdy ty projekty posuzujeme z hlediska zásad. To znamená, jak už jsem říkala, že musí být na majetku města Brna nebo městských společností, musí být veřejně prospěšný, musí se vyjít do těch pěti milionů a tak dále. Pokud tohle splňuje, tak potom ty projekty. Prezentujeme pracovní skupině, mm -hmm. která je tvořena zástupci jednotlivých odborů magistrátu. To znamená, že tam máme odbor majetkový, investiční, životního prostředí, památkové péče, dopravy, sportu a tak dále. A pokud jsou všechna posouzení od těchto dotčených orgánů nebo odborů v pořádku, tak ve finální fázi ještě. Zasíláme žádost o souhlas nebo nesouhlas městskou část, případně městskou společnost. A pokud za všechny oslovené je projekt proveditelný, tak potom postupuje do toho listopadového hlasování, kde o vítězných projektech už potom rozhodnou sami občané Brna. Kolik těch projektů tam tak přistane na začátku toho roku? Minulý Vlast... rok jsme měli 138, uh -huh. z toho 10 nevhodných, takže 128. A vlastně do těch finálových. Narazila do mikrofonu, pardon. A v listopadu se potom se hlasovalo, vybíralo z 56 projektů. Takže mi chcete říct, že jenom 10 z nich jako neprošlo a jinak všechny byly OK, ať už co se týká tady těch technických záležitostí, tak vlastně toho vyjadřování těch jednotlivých odborů. Já si myslím, že jak jsme osm No, <laughs> <laughs> že už jak jsme i ruč, uh, osmý ročník teďka vlastně uh -huh. začíná, takže už se i lidi naučili, možná máme i tak vypilované veškeré ty postupy a zásady a tak dále, ale že se i lidi naučili vlastně, co je vhodným projektem a co, a co není. A samozřejmě ne všechny projekty jsou... Uh, prv, jako mm. Nepustíme do galerie, do galerie hned na první dobrou, ale právě se snažíme, aby byly proveditelné, takže třeba říkáme, co a jak upravit a tak. To je super, já jsem úplně hmm. nadšená. <laughs> a, fajn, takže vlastně možná ještě teda časově, já se tak jako, jako sleduju životní cyklus toho projektu, takže já ho prostě napíšu, dám ho tam, vy, vy to nějakým způsobem posoudíte. A pokud byste chtěli něco doplnit, tak mě oslovíte. Projede to tím vaším kolečkem, teda interním, kdy se k tomu vyjadřují ty městské části nebo ty jednotlivé odbory. A tohleto všechno se děje na začátku roku, nebo kdy se prodávají ty projekty? Mm -hmm. od, letos je to od 1. března do 15. května. Takže od 1. března do 15. května Brňané můžete podávat všechny vaše nápady. A potom se to teda uzavře a hlasuje se v listopadu. – Přesně tak. – OK. Jakmile se to vybere, je to měsíc teda na to hlasování, uhum. jakmile se to vybere, tak ten projekt teda teďka máme čerstvě za sebou, výběr těch projektů roku 2023, který teda už jdou do nějaké realizace. Um, Máte vlastně za tu dobu, co to děláte, a nějak vysledováno, jak dlouho potom trvá realizovat ten projekt, respektive jako potom, jak, co s ním je potom. A chápu, že u každého je to trošku jiné, ale jestli to můžete nějak trošku popsat. Uh -huh. to, no, my to, máme, když se to odsouhlasí, jo, tak vlastně, jo. co se pak děje. Jo, a my máme přímo v zásadách, že by uh, vlastně realizace neměla překročit tři roky. Uh -huh. A uh, vlastně jak projekt vyhraje. Uh, Dají se na ně peníze, a uh, poté jsou ty různé výrobní výbory, kde se domluvá co a jak, jaká bude podoba projektu. Domluvá se to samozřejmě i ve spolupráci s tím navrhovatelem, aby měl možnost do toho mluvit a říct, jak by si to představoval. Uh, pak se vyjadřují, uh, pak uh, tady na vyjádření různým uh, dotčeným orgánům, jako stavební úřad a podobně, pokud je to potřeba. Uh, Dělají se i projektové dokumentace, a pak. Uh, po těchto povoleních se začne s reálnou stavbou. Mm -hmm. Takže vy se té paní nebo pána, kdo tam navrhoval tu saunu, prostě budete ptát, jak si to představuje ty kamínka, kde by, kde by je tak viděl. Jo? <laughs> Nevím, jestli až tak do detailu to budou uh, kluci od nás řešit, ale jo, řeší se hodně. Takže jste jako v kontaktu s tím, s tím jo, a, a ta, ta spolupráce potom uh, tady s tím navrhovatelem, je jaká? Jsou to lidi, kteří fakt jakoby s váma do detailu na tom pracují a záleží na tom? A nebo jsou to lidi, kteří řeknou, my jsme to tam nějak napsali, nějak to udělejte? Záleží jako na navrhovatelích. Někteří Aha. se chtějí podílet komplet úplně na všem, některým je to celkem jedno. Já jsem rád, že to vyhrálo, že to bude a je mi celkem jedno, kde, kde budete, co budete zařizovat a tak. Kde budou jo, kamínka. Jo. <laughs> takže my vlastně zveme nejenom na ty výrobní výbory, ale třeba i na výběrová řízení jednotlivých dodavatelů, na kontrolní dny, takže potom záleží na nich, jako moc se budou chtít zapojit a vlastně, nebo to nechají na nás. Vy jste říkala, že to jsou lidi od 15 nahoru a mají co dočinění s Brnem. A každopádně byste jako mohli nebo měli popsat, co to je za lidi uh, trošku blíž. Protože mě z toho, co říkáte, pardon, přijde, že to je docela časově náročný. Že pokud bych chtěla někde něco změnit, tak si vlastně musím jako vyčlenit nějakou část svého života na to, abych potom komunikovala se všema, teda s váma, což by bylo samozřejmě milý, ale že mě to jako přijde takový docela, jak říkám, časově náročný a dokážu si představit, že bych to tam třeba jenom zadala a řekla, že už mě to nezajímá, ať by mě třeba na tom jako záleželo, ale časově bych na to neměla prostor. Takže co to je za lidi? Jsou to... No ty navrhovatele, co známe osobně, um, jsou to většinou to jsou vlastně většinou ti navrhovatele vítězných projektů, který potom jako vidíme osobně, tak jsou v rozmezí 35 až 50 let, takže se dá říct, že to taková střední generace. Yes. A jsou to většinou lidi zapálení, kteří, když já tam chci to dětské hřiště a já tady zhuntuju celou školku, školu a tak dále, jo, nebo je to nějaká skupina, nevím, scoutu, my chceme tady klubovnu, jo? takže, nebo jsou to sportovci, ale řekla bych, že spíš ta střední generace. Uh -huh. Super. A pak, teda jak jste říkala, že je to vytížený, tak nejvytíženější je to i pro ně během toho listopadu, protože tam se bojuje o každý hlas a jako zveme navrhovatele i s námi na stánek, aby si propagovali ten svůj projekt. A většinou všichni říkají, že to bylo fakt náročný ten listopad. A, ale během toho, během toho roku zbývajícího už asi netolik. To možná, do prosím, rovnou rozveďte. V tom mm -hmm. listopadu se i nějak jako fyzicky prezentují tady ty projekty? Mm -hmm. jo. My máme vždycky každoroční výstavu na náměstí Svobody, kde máme výstavní panely a jsou na nich prezentovány právě ty finálové projekty, takže si lidi můžou o nich něco více přečíst. A ve vybrané dny jsme tam už tak třetím rokem uh, s naším stanem, kde pomáháme i lidem odhlasovat přímo na místě. Máme tablety a můžu kdokoliv chce tak za námi může přijít. Uh -huh. Nebo ji aktivně oslovujete, jako kolem jdoucí, ať si, ať si jdou zahlasovat. Jo, jo. ale většinou to, většinou to dělají ti sami navrho, navrhovatele a posílají za náma, kde, kde už hm, jsme s tabletama na chystání. <laughs> uh -huh. Těch finálových projektů je kolik? Je to každý rok stejný číslo? No, vlastně minulý rok jsme měli 56, předtím, myslím, bylo 64, takže kolem těch jako mezi 50 až 70, bych řekla. A finálový projekt je ten, který má nějaký určitý počet hlasů? Ne, to jsou vlastně všechny, které jsou, které projdou tím posouzením. Mm -hmm. Námi, odbory a městskou části, případně městskou společností. A ty jdou potom všechny do hlasování. Rozumím. A ten projekt vlastně není vítězný jeden, jestli jsem to správně pochopila, ale jich několik. Uh -huh. To je nějaký kolik projektů? No, máme na to celkem vlastně 35 milionů, uh -huh. s tím, že jeden projekt může být maximálně do 5 milionů korun. Jestli. Takže v podstatě se to skládá, dokud je vyčerpaná částka 35 milionů korun, tak se udělá čára a všechny ostatní už jsou pod čarou. Dokud jsou prachy. Jasně. <laughs> tak, jako vždycky a všude. <laughs> dobrý. A tím, ty... že máme, pardon, ne, tím, tak... ne, tím, že máme vlastně letos 35 milionů a je zase maximální částka na jeden projekt, tak bude minimálně sedm vítězných. Mm -hmm. Se Dává smysl. P -p -p dobrý. <laughs> Kolik je to procent z rozpočtu Brna? Je to nějakých 0,2%. Necelých. Takže vlastně jako docela relativně malá částka, ale dají se s tím udělat teda jako dobrý, hezký, velký věci. Byl tam letos nějaký projekt, který mu Stefan a neuspěl. Já jsem z Řečkovic, tak Ani. mým favoritem byla Řečkovická cyklostezka, která bohužel o čtyři hlasy skončila pod čarou. Ne, vy jste málo <laughs> rodinu zmobilizovala. <laughs> Takže ten. A jinak se mi líbil projekt možné ostrovy. Jejíž cílem bylo rozmístit mlžitka po Brně. A nebo ještě zajímavý projekt byly tolky Brněnskou minulostí. Uhum. Ten projekt byl na vytvoření aplikace, která by pomocí historických fotografií a videí mapovala Brno. Uhum. Tak to, to, je moc hezký. A tady tohle, ta aplikace, to by možná mohlo nahradit Loxpr. To je taky taková dobrá aplikace, která tady, když chodíte po městě, tak si můžete vlastně dozvědět díky ní o těch historických místech a událostech. Tak to možná tady rovnou doporučíme. Taky tady, taky tady byl Jarda z Loxpru. A to mlžítko, to je, jestli to víc vysvětlíte? Uh, navrhovatelka, navrhovatelka jako mlžítka, bývá to třeba v zahraničí nebo buď jsou třeba truhlíky s nějakýma květinama a v rámci toho je jako mlžítko, jo, který vlastně mlží a například, když je, je vetro na rozpáleným jo, jo, no. no. jo, jo, jo. jo. Dobrý, dobrý. A vy jste měl nějaké favority? Uh, Mně by se líbil projekt pracovné studumy v parcích, Což spočívalo v umístění laviček s elektřinou a případně i Wi-Fi v různých brněnských parcích, což by se dalo pracovat v prostředí zeleně. Mm -hmm, to mi přišlo taky dobrý. Já jsem to trošku zalovila v minulosti a byla jsem hodně překvapená, že ty cedule, v kolik odjíždí šalina na hlaváku, jako nebylo z hlavy města Brna někoho, ale že to je taky tady z toho participativního rozpočtu. Já možná to vysvětlím líp, protože si se nevyjadřuju, ale že to všichni budou muset dohledat. Prostě přijedete vlakem a teď, než vyjdete z myší díry nahoru a teď teprve se rozhlížíte, jestli jede jednička nebo co jede, tak prostě už dole v té myšině jsou ty uh, ukazatele elektronické. digitální tabula. byla Děkuji za, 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 to slovo. A já jsem byla hrozně překvapená, že to jako nikoho nenapadlo do té doby. <laughs> to je, to, máte taky někdy takový pocit, když to čtete že si říkáte, že to není vlastně jenom jako inovativní a takový jako fancy, ale že si říkáte, to jo, proč jsme to jako neudělali? Hmm. <laughs> <laughs> Nevím, co na to říct. <laughs> jo, je tam ještě něco takového je to... vás, když, když tom sedíte, že jo, už x let od roku 2017, si se nepletu. No, my tam nesedíme konkrétně my dvě, aha, <laughs> ale, jo, aha. ale říkáte správně, že participativní <laughs> <laughs> rozpočet je od roku 2017 a my tam budeme tak dva a půl roku teď. No, vidíte, tak čerstvá hlava, <laughs> čerstvá hlava. No, mi to jako, jako super zříkat jo, tak to by mě nikdy nenapadlo, že jako vzniklo právě o, z hlasu lidu. To byl je jeden z prvních projektů mm -hmm. participativního rozpočtu. Takže možná to vy jako Brno děláte tak trošku, abyste nemuseli moc přemýšlet o tom, co kde, aby vám trošku pomohli lidi. <laughs> <laughs> tak ono vlastně hlavním hlavním důvodem je i to, že o, lidi si sami řeknou, co chtějí ve svém okolí a co je tam potřeba. A pak se to zrealizuje dřív, než by se to dostalo třeba. Pro některé ty plány jsou hodně lidí se nám ozývalo, že jsme z toho dělali digitální tabuly u dělnáku, u dělnického domu. A, a samozřejmě dopravní podnik má plán na rozmístění těch tabulí po zastávkách, ale vlastně to participátor participativní rozpočet slouží k tomu, že si lidi řeknou, jo, tak tady to teďka fakt chceme a potřebujeme, tak se to postaví dřív, než by vlastně k tomu došlo na základě těch, těch plánů do prvního podniku. Uh, super, já si z toho já si dělám trošku tak jako legraci, že vám ty lidi pomáhají, ale je to vlastně pravda, protože spousta třeba někde něco chybí a vlastně si tak jako vždycky, když jdete kolem toho místa, tak si říkáte, ty jo, kdyby tady bylo tohleto, tak by to bylo dobrý, ale asi málo koho na, jako napadne napsat, nevím, paní primátorce e-mail, ať si něco dělá. <laughs> a tohle to je skvělý nástroj. Uh, jak to vlastně teda vzniklo? Jak říkám, já jsem to trošku dělala zkrátku, jak to vzniklo celý tady to dáme na vás? Uh, vlastně projekt participativní Rozpočtu vzniklo v době, kdy byla v koalici Česká Pirátská strana a o nich se zasadil bývalý náměstek Tomáš Koláčný. Inspirací byly různá zahraniční města jako například Porto Alegre v Brazílii, kde byl vůbec první participativní rozpočet na světě. Od té doby vlastně funguje, od roku 2017, máme teda osmý ročník a k němu teda přibyly od roku 2002 občanské návrhy což je nový nástroj participace, je to taková volnější verze participativního rozpočtu a připravujeme i městské ankety, což vlastně dáme na vás, už není synonymem pro participativní rozpočet, jak to bylo dřív, ale je to zastřešující název pro tady ty nástroje. Mm -hmm. Rozumím. Docela dobrý, že jak přišla ODS, teda, tak tomu nezatlítí pec. Respektive, že prostě přišel někdo a jede to pořád dál, že jo, už tady mm -hmm. x let. Jo, my jsme vlastně teďka pod panem radním Filipem Chvátalem, který je za KDU a ten má nás má teď na starosti. Super, super. Jaký hmm? je ten marketing? My jsme tady se dotkli toho, že vlastně v tom listopadu to je takový náročnější. Mm -hmm. A vy jste se mě ještě před natáčením ptali, jak jsem se o tom dozvěděla. A já jsem říkala, no protože vás jako je koje vidět. A zmínila jsem nějaký city lighty. Um... Je na to, jaký je ten jako marketingový plán, případně kolik je v tom uh, financí. Jak, vlastně, jak je náročný uh, oslovit Brňana, aby jako něco jako tady dělal v Brně pro to město? Náročný. <laughs> <laughs> uh, no, náš media plán má asi 60 řádků, takže kdybych to měla vyjmenovávat všechno, tak to bude dlouho. Ale samozřejmě se snažíme, aby, abychom byli co nejvíc lidé vidět a aby lidi viděli tu možnost, že můžou něco změnit, můžou rozhodnout, co v Brně vznikne. Máme uh, asi um, offline i online média napříč různými věkovými kategoriemi. Uh, za zmínku stojí určitě zpravodaj městských částí, které nám inzerují v rámci města zdarma. Uh, Zmiňované satellite vitríny v různých částech. Máme i ty výstavní panely, které jsou kromě listopadu také na fázi podávání, takže na jaře jsou rozmístěné po různých městských částech. Využíváme propagaci i skrz knihovny Jiřího Mahena, což je vlastně naše kontaktní místo, kde, kde můžou pomoci i starším občanům odhlasovat. Využíváme také newslettery lidem, kteří se k němu přihlásili. Rozesíláme e-maily s žádostí o propagaci na různé spolky, neziskové organizace a podobně. A máme i školní koordinátory v rámci participativního rozpočtu do škol, a, což jsou zaměstnanci školy, takže poprosíme také, jestli to třeba nevyvěsí na nástěnce, ne, neřeknou rodičům a podobně. Mm -hmm. A teď a... jste, pardon, ty jste v Brno, takže nemusíte vůbec nic dalšího dělat, protože <laughs> pak stačí. Super. Omlouvám se. A ještě, jo, chtěla, jo, a ještě hlavně, chtě, chtěla jsem říct tu hlavní uh, propagaci, vlastně pak dělají ti sami ti navrhovatele. Protože když vás poprosí o odhlasování pro projekt nějaký váš známý nebo kolega, tak, je to, tak to má samozřejmě nevětší váhu. Mm -hmm, A pak i sami městské části propagují, zejména když mají nějaký svůj projekt, mm -hmm. případně i sousedské městské části, kterých se to dotýká. A vy jste zmínila ty školy, to si taky stojí za zmínku, že kromě toho, že vlastně podávají brněné návrhy k tomu, nebo o tom, co by se mělo nebo mohlo změnit a nebo zlepšit v Brně, tak vy spolupracujete i se základními školami a funguje to dost podobně. Jestli byste to mohli vysvětlit. Mm -hmm. a tak celoměstský projekt participativního rozpočtu do škol funguje už čtvrtým rokem. A funguje to tak, že škole je dená. V škole, škole se pošle je pošla jedaná částka, 35 tisíc korun na nápady žáků. Je zde i drobná odměna pro školního koordinátora, který provádí děti celým procesem a letos je zapojeno 51 základních škol z celkového počtu 65 zřizovaných městem. Uhum. A můžou se zapojit všechny? Jo, určitě. My jo. vždycky, mh, vždycky na, na jaře obepisujeme všechny ředitele a ti, kteří se nám přihlásí, tak je potom zařazujeme ke schválení. Mm -hmm. Vždycky to vyšlo pro všechny. A vlastně ta částka se potom rozděluje na nápady od těch dětí. Mm -hmm. Žáci si třeba v minulých letech pořídili venkovní třídy, vybavení do tělocvičny, vstupenky do vidy, technologické vychytávky jako 3D tiskárnu nebo dron. Takže jako zajímavé věci jsou tam. A takže vlastně ty děti sami si řeknou, co by jim udělalo radost a, a, a vy vlastně jim to umožníte realizovat. Tam vlastně ten proces je podobný, jak u toho načo velkého participativního rozpočtu, že vlastně tam taky probíhá to podávání projektu, nejdříve třídní, potom školní, děti si to propagují a pak vlastně ve finální fázi si to odhlasují. Hezký projekt máte. Dámy, můžu se vás zeptat na vaše role na tom projektu. Já jsem pochopila, mm. nebo já to, ví, já to vím, <laughs> že vy máte na starosti marketing, to mm. znamená to, aby to bylo vidět a aby to klapalo komunikačně, je teda vaše domena? Přesně tak. A pak vlastně celkový chod dáme na vás, takže um, různé materiály... Připravujeme a webové stránky, řešíme všechno, mm -hmm. aby mm -hmm. klapalo, tak, jak má. A pak kolegyně řeší hlavně tu komunikaci s navrhovateli, s nízkými částmi, řeší posuzování. Pak máme ještě na našem oddělení kolegu a kolegyni. Kolegyně se zprávě hodně píše ty články do zpravodajů i do šaliny, například. A kolega je teďka na nově u nás od ledna. <laughs> Takže váš tým má čtyři členy? Re reálně tři, <laughs> protože ti dva jsou na poloviční úvazek. Takže... Tak to já vás nebudu už dlouho zdržovat, protože uh, vím, že již od března zase uh, znova vlastně jedeme rok 2024, kdy můžeme uh, podávat projekty. Co ten, uh, ten letošní ročník? Tak Jak už se to nějak rozbíhá, už, už vám volají lidi, co by chtěli ve svých městských částech. Tak dnes byla zrovna schválená výzva radou města Brna, je to dokument, který zahajuje daný ročník, je tam uvedený harmonogram a je zde právě uvedená částka, která je pro letošek, což je těch 35 milionů korun, 5 milionů korun na jeden projekt a je zde i limit 10 milionů korun na jednu městskou část. Mm -hmm. Ale to se vlastně řeší až v případě vítězství více, více městských čas. Aby mm -hmm. některá nebyla zvýhodněna. Přesně tak. A do možné nebo od kdy je možné přihlašovat projekty? A do kdy je možné přihlašovat projekty? Od 1. března a, a klasicky do 15. května. Mm -hmm. A hlasování potom probíhá? Pak se projekty posuzují. A hlasování máme vždycky klasicky v listopadu, to znamená od 1. do 30. listopadu. Uh -huh. A co jsme neřekli, a to bych chtěla zmínit právě v tento moment, je jak se hlasuje. Tože že hlasujou, jak je oslovujeme, to jsme si tady řekli, to všichni jsou připravení, ale nikde neví, jakým způsobem. Uh -huh. Hlasuje se online na internetu přes naše webové stránky. Hlasovat může každý občan starší 18 let, který zde má trvalý pobyt. A stejně tak mohou hlasovat i cizinci s pobytem v Brně, každý má pět hlasů kladných a dva záporné. Mm -hmm. a vlastně po zadání čísla občanky a data narození se údaje zašifrují, ověří se na dálku v Národním registru obyvatel a poté jsou vpočetní do hlasování, případně můžou hlasovat přes Brno ID, přes ověřený účet. Super. A hlasování končí 30. 11. O půlnoci. O půlnoci a vyhlášení. 23, 52, Ano, to jsou ty čtyři hlasy, které vám unikly na no, tak. Ale já jsem z Žabin, takže já jsem zase ráda na tuto <laughs> cyklošku <laughs> tam. Takže, takže cyklostezky budou super. Takže takhle to skončí a takže takhle to skončí a vyhlášení proběhne v prosinci na začátku prosince máme slavnostní předání, slavnostní ocenění vítězným navrhovatelům. Předáme jim ocenění a už jsou na místě i manažeři realizace, se kterými se můžou domlouvat na prvních schůzkách. Super. Máte už nějaké zprávy, nějaké informace o tom, že už někdo něco chystá, že by někdo něco někde? A vy sami máte nějaký nápad? Já už já tě vůbec. budu mít tady po tom našem rozhovoru. Já si tady se těšíme na projekty. Samo to sednu a jde to. Skvěle. Já moc děkuji, že se staráte o takovou věc tady pro nás, vlastně pro všechny. A moc děkuji, že jste přijali moje pozvání a držím vám palce, ať to jde hladce a ať se schválí zase nějaký super projekty a posunou nás dál, ať se nám tady žije líp a líp. Díky moc. Tak děkujeme. Okay, Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno. A ať už si nás pouštíte i s videem na YouTube nebo jenom do uší ve své oblíbené podcastové aplikaci, budeme moc rádi za odběr, like, jakoukoliv zpětnou vazbu a šíření našich inspirativních rozhovorů dál do světa. Sledovat nás můžete taky na Instagramu nebo na Facebooku. Díky za to.